Tam, už jste někdy to porcovala? Tohle ne. Tak si to pojďte zkusit, to je velice. A to se bude dělat lžičkou? No, lžičkou to budeme dávat do pusy. No potom, to jo. Ale... No ne, ale že tady není ten... Je tady tohle, no, ale já v tom nejsem tak dobrý, víte? To je výborný. Že bych vám to radši nechal. Ostatně tak si to vyzkoušíte jednou, to třeba budete potřebovat. No, můžete, no, no. Nebo ale... teda, to je na vás, teda. Takhle, hele, kdyby bylo nejhůř, já můžu vypadnout. No ne. To zase by tady, škoda. Vy si tady udělejte, co potřebujete. Ježiš, ale... to je pěkný. No, rozřízněte to, tak. Já jsem dobrý v tom mentorským vedení. Teď pak takhle. Pak takhle, to jsou vynikající. A my se známe totiž, my se známe. No, tak oni jsou odkud. Jo, on vám ji poroučí i vám. No. No. My se známe ze školy a my jsme tam byli taková trojice. A teď jsme i tady a už je to, my vám moc děkujeme. Nemáte zač. Je to tady. Já si vezmu dorta a mažu, no. Vy si to tady... No, tak na to máš. Tak na zdraví. To je žračka. To teda výborný, mě překvapuje, že na začátku jsem vůbec netušil, že to bude takhle dobrý. No to jsou špičkový doty. A ten spodek takhle nakombinovat s tím vrškem je výborný. Takhle, neměli bychom tady celý pořad žrát dort, to by lidem mohlo líst na nervy. To by některým lidem mohlo líst na nervy. Takže vás bych poprosil, jestli byste mohli být hodný a dopapat si to tady v první řadě. No, když tak, když byste si chtěli přidat, jsme spolu, tak se nemusíme. Tak se ozvěte, jinak, kdyby nic jiného, děkuju moc za to rozdělení dortu, vám taky. To je Maja Šuková a Ivan Lupták. Výborně. A že zrovna tyhle dva? No to já nevím, já jsem to neorganizoval. Byli vždycky problémový. Ale za to, že mě dali napít, tak já jim dám dorta. Tady už se tak já myslím, to stačí, ne? Je to na menší, klidně ne. Ještě ne. Jako vy myslíte, že budeme všem dávat porcičky? Já jsem si myslel. To když teď začneme, tak do zítřka to nestihneme. A to tak zas tak lidový nejsme. Jako. Ale můžeme tam vrazit třeba dvě lžičky? To jo, to jo. A poslat ten tak zbytek, no jo, jakoby na to tu už, hlavní ale část. Ještě přijdou další hosti, jo? Jo, ano. No, to jenom abyste se nedělil, když ještě... Tak já si ne, ale děláte to výborně teda. Musím říct, to, tohle, tak já jediný, kde jsem se to naučil, je tady. Tak. Dneska, jak jsem se probudil, tak tohle třeba je úplně věc, která by mě nikdy nenapadla. Záleží, kdy jste se probudil. No, možná ještě ne právě. No, jestli jste už zhůru. Jestli jsem zhůru vůbec. Tak, madam, to vám dám, prosím. Vám zavolali. A kdo? Zavolali. Chci slyšet jména. Promiňte. Tak, vy jste oslavenec, prosím. Děkuju. Užijte si to. Je to vynikající dort, vás upozorňuji. A teď jsem se chtěl zeptat, vy chcete taky dort? Ale je tak ochutná. Jo, já se s chlapama nějak hůř dělím než s ženskýma, nevím, čím to je. No, vám jsem dal zbytečně moc toho ovoce, no. Ujela mi ruka, no. Prčice, no. Takže... Na Tomášovo zdraví. Vy chcete všechno, čověče, tak... Jste přišel bez ničeho a... Děkuju, děkuju. No, tak to tam dejte, ať se můžeme popovídat už, no. Ne, ne, ne. Když čouhá, tak neplatí, hele. Tady v rohu to... No, bez toho tam narval, no. Je to asi zkažený. No. Je to krám, kdo to dělá vůbec, jo? Ani tak možný. Jestli vám tam tenhle nejde, tak víte, ukažte co... mi to čtyřletý dítě, víte, co který to tohle poskládá. Co to nevím, já mám starší, ale jestli vám tam nejde, tak to chce vyndat všechny, no. Počkejte, já někde byla tady chyba, je to, no. Tady ne, tady je to takhle totiž zakulmený. No. Jo. No. To je úplná blbost. Je to. Vidíte, to pak bude takový, jak si s těma dětma budete rád říkat, to tam musíš tak nějak... Počkej, pusto, já to tady... To je strašný. No, ale tak... Já to budu tak nenápadně... Na, kolik tam... kolik je teď nejmladšímu? 8 měsíců. 8 měsíců. Nejmladší jí. Nejmladší holčičce. Ano, ano. Máte 3 děti. 3, no. 3 děti a nejmladší to.
Ale ještě mi řekněte, Tomáši, aspoň já si to tak myslím, možná se pletu, když tak mě opravte, a vy jste takový vyznavač těch asijských kultur, trošku máte rád buddhismus, že jo? No, ne úplně kultur, já se snažím jako nestrácet se úplně v těch kulturách, jo. Že mě spíš zajímá ten přístup k duši, že mám pocit, že tam to není tak... Tady, když prostě člověk se zajímá o něco duchovního a třeba zabloudí do nějakého křesťanského sdružení, tak většinou prostě to je takový, není to úplně tak jednoduchý. Ta společnost na to nehledí tak, jak by si myslel. Není tomu moc otevřená. Zatímco ta asijská kultura tam to stále jakoby ještě je, lidi tam žijou daleko duchovnějc a ty věci, konkrétně buddhismus, je pro mě přitažlivý v tom, že ty věci, které Buddha před 2500 lety, jako, na který přišel, tak jsou ústní tradicí dodnes předávány. Takže to mě na tom jako se líbí. A vy tam jezdíte není... často, že? No, já jsem tam, ještě tam, kam bych chtěl, tak tam jsem ještě nebyl. Nevrazil? Tam to není ještě... Tam to není tak jednoduchý. A ještě s těma dětma se taky hůř jezdí? To je horší, ale není to tak hrozný, jako to bývalo. Jako dneska už jsou vybavený všechny ty držadla do letadel a tak, že jo. Že tam to dítě dáte. No, že jo, to, ale tuška ho nakojí v případě nouze. Či s kým lítáte? Já. Nízko nákladovky. Jo, jo. Tam je hodně kojících, takže tam až tak dáte vedle, když je nakojí, řeknete, vemte si i moje, no. Ale... No ne, ale tak ještě k těm plotům, tak to je dobrá akce, aby to máte rád, ne? Já to mám rád, protože já moc sympatizuju s Robertem Kozlerem, což je hlavní organizátor celé akce. A on si prostě dal takový předsevzetí, že, jak jste o tom mluvil na začátku, jo, že ta společnost se říká, že je rozdělená a přitom není. Já jako tím, že jezdím hodně, takhle mezi lidi, tak si myslím, že trošku rozdělená je. No tak trošku tím, rozdělená že... je každá. No jasně, ale že je to vyhrocený. Je to vyhrocený v tom, že už některé věci prostě lidi radši neříkají. Já mám určitý názory, dejme tomu na politickou situaci, a lidi, kteří je se mnou jako sice sdílej, tak se třeba děje to, že přijdou na autogramiádě a řeknou, to je výborný názor. Já vím, ale to... Proč šeptaj, jo? To, já vím, je, to ale, je ten důsledek. No, ale tak jako není to takhle, že jsem knížku. Která se jmenuje Všechny jejich lži, v Spojených státech to je to samý a ta jejich demokratická tradice je nepoměrně delší a speciálně s politickou volbou tohle je vždycky trošku, víte, protože tam je určitý rivalismus názorový, ale my trošku máme představu, že tady budeme všichni, já totiž nevím, jak by vypadala ta svornost úplná. No tak. Město a venkov za ruku, jako to nejde, jako tak... Na tom, že žije někdo na venkově, nic není. On žije trochu jinak, ten žije ve městě a každý si žije tam, kde chce, oboje má svoje, ale jako chtít, že bychom všichni chodili, on je to trošku komunistický ideál. Že bychom sporně ve zpěvu přicházeli na luka, rozdělili si rovnoměrně výplaty a odešli zase domů. A za zpěvu bychom si zvolili pravce Čecha jako ideál. Já jsem si, teda ne, že bych to jako... Zkoušel jste to? Ne, radši ne. Já věci, co mě berou sebevědomí, nehledám. Nepotřebuju, víte? No, ono občas samo spadne, jako, takže já ho musím pořád posilovat. No a podívejte, a už to cítím, že to už tam zapadlo. No jste na už tom to asi je. Jako já, no. Pak prdnete na obroučka červená, dětem nic nedáte, že jo, budete rozflákáte. A ještě budete večer usínat a bude se vám honit hlavou. Já měl dát tu zelenou doleva a tu modrou tam. To nemáte? Ne, to mám, podle mě já furt spím, takže to samozřejmě se s tím probudí. A vy fakt hodně spíte? Ne, vůbec právě. Ne, jak ne, to? Proč protože ne? Tři děti, to je odpověď na všechno. No a tak máte svou komůrku, ne? Ne. No a tak to nemáte dudlíky nebo nějaký vysoký... Oni na to moc nejsou. Vysoký polštářky takový. No to, a tak to taky, oni to nerespektujou, tu osobní zónu právě. Oni jsou indové všichni. A vy máte takový jaksi čiperný děti v noci? Nebo jedno, aspoň stačí jedno? No, teď už to jedno hodně je čiperný. Jo. No. A pak ten, oni jsou o rok a o tři roky. No, kdybyste mi řekl, kolik jim je, jo. Pět, dva a nula. Pět, dva a necelé jeden. No, tak ten pět už jako je klid, ne? Jo, ona je klidná, no. To je pravda. To klidná to ona je, ale pak ty dva to zase obstarají. On hodně brzo vstává, pan Alfred totiž, jo. Kluk. No, kluci dělají bordel, no. No, a má to hnedka, a je to sprutka, jo, že tam není žádný jakoby lehký start, že prostě... Ne, rovnou. Pojďme ven. Rovnou. Yeah! A neskusil jste nebejt doma třeba? To kdyby zkusil. Se probudil a nebyl jste tam, že třeba by nekřičel, někdy no, jako... se stane.
Ne, ale je fakt, že my jsme takhle v kapele vůbec jako zjistili, protože my jsme se rozrodili v celý kapele, že máme hodně dětí v kapele, že jsme 4 a máme 9 dětí a vlastně jsou všichni dost podobně starý. A jsme se sešli jednoho krásného dne takhle na tom koncertě a říkali jsme si, tak my jdeme odpočívat do práce. No, prostě. Do práce. Že mě kluci nenápadně prosí, jestli by se nedalo jezdit trochu dřív. Prostě. No to se tak promění, no. Ale tak to se musí vydržet, nebo prvních 15 let a zbytek už nějak zlepne. Lidé k tomu všichni vám budou říkat, že s dětmi je to čím dál horší, jak stárnou. Vždycky jsem se tomu posmíval, ale je to pravda. Pak jste hrála u pana režiséra Hřebejka učitelku, za to jste dostala křišťálový globus, nebo co, že jo? Mm-hmm. Vy jste zmiňovala to, co já znám s Ivankou, že jste dostala tuhle tu cenu, křišťálový globus za tu roli a pak jako jste měla odpočinek, někdo vás... Ano, 2 roky nic jsem seděla a čekala, tak bývá. Že... Ano. Ona taky dostala lva 2 roky nic. Jako. No. To jak si to vysvětlujete? Já nevím. Oni si asi všetci myslí, že teraz akože jsme v Hollywoode, alebo kde, a my pritom čakáme... A nebo to berou, že jste nafoukaná, když jste dostala cenu, tak vám nechtějí volat, nebo co, já nevím. To je blbost, a je to divný, a nebo si říkají, ta toho mání, nevolej. No asi, já nevím si to vysvětlit. A nebo si říkají, ty nevolej, ona teď bude namyšlená, protože tady hned se říká, že je každý namyšlený, že? Ano. No, já vždycky čekám, jestli neodcházejí, oni někdy se zvednou, že už jdou, jako. No, tak to je nepříjemný trošku. Tak je... Ne, ale to je, to máte pravdu, a to je slovenská tradice. To jsem si všiml, já když si to s vám chtěl říct, ještě jsme tam jezdili s divadlem, s komediema. Slováci se často na místech, kde se Češi smáli, nesmáli, ale tleskali. No jsou takový úctivější, mně přijde, jako... Nevím. Když to nebylo vtipný, tak aspoň... Ne, bylo vidět, že se jim to líbí, jako, ale my jsme to tak si navzájem konzultovali, že často se smějou třeba míň, ale o to víc tleskají. Na některých místech, tak to byly české komedie, že jo. Ja také rozdiely nevnímam, akože v publiku, že české publikum je iné ako tak... slovenské, až na to, že stále to z naše slovenské vstáva. Tady to není tak dlouho, z filmu Tlumočník, tam to, jo, tohleto jsem Ježiš chtěl ukázat, Maria. Počkejte, tohleto chci ukázat. Vy jste se přihlásila do tohle výtečného pořadu, jak se to jmenovalo, Tančíme v rytme. Cvičme v rytme. Když jste dělala zkoušky na Damu nebo kam? Ne, to jsem ještě předtím, já jsem chodila do takého tanečného souboru a ta cvičitelka si mě zobrala do té svoje skupinky, ale tu nejsem. Tady nejste, no to jsem se chtěl zeptat, jestli se tu nejde. Ne. Ne, ale počkejte, Cvičme v rytme si dáme, protože to je vlastně, jak jste sama řekla, takový komunistický soft porno vlastně. Ano, bolo, hej. No. Tak jedem. Krásný. To už je pekné, teraz bychom mali kedysi... No ale podívejte, to je pořád živý. No, to jsme měli všichni dobrou náladu, povinně. No a vy jste dělala tuhle jednu z nich taky, že jo? Ano. Prosím vás, jak se to točilo, to jste tam přišla jako ráno, nebo... No normálna taká relácia to bola, išlo to každý deň pred televíznymi novinami. No. To šlo, aby sme sa rozcvičili na správy vlastne. Áno. Pretože pri nich sme malinko stúhli väčšinu. No ale takže, no dobře, ale jak dlho sa to točilo třeba? Ako jedna relácia? No. No ja neviem, 2 hodiny alebo tak. No tak tam ste sa prihlásila ešte, než ste sa začala zajímať o herectví, ešte sa malinko protáhla v tomhle pořadu. Ja som od detstva vlastne cvičila od nejakých 4 rokov a toto bola taká súčasť toho, že vždy som chodila do nejakého tanečného súboru, tak som chodila aj do súboru moderného scénického tanca a tá, čo to viedla, tak dostala ponuku precvičovať Cvičme v rytme a mňa si zobrala ako cvičenku. Aha. Oni nám chceli s tou televízií, což je škoda, pretože ja bych chcel další ukázku, trvá 10 minút, než vyjede, ale to bych chcel... No, ja už som dlouho šťastný, tak teď už budu musieť ísť vydelávať potom. Ale... No a na druhou stranu, ale vyhrajete takový těžký role a máte vynikající pověst. Jako herečka hrajete i tady. Děkujem. V Praze, že jo? Jo, v Studiu 2. Viacmenej cez Vianoce, cez Vianočný čas, tam robíme Vánoční koledu a Děvčátko. A jinak hrajete v Bratislavě? Ano, v Studiu L plus S mám 2 představenia a potom v Mestskom divadle hrám 1 představenie.
No ale vy mluvíte dobře i anglicky, německy. No dohovorím sa. Německy celkom slušne tým, že som bola vydrilovaná v tej Viedni. Tam každý mal nejakú kouča, pretože to bola taká medzinárodná sešlosť. Tam proste každý bol z každého kútu sveta, takže sme mali sme kouča, takže odvtedy mám tu také rakúske E, tu mám taký sval na E, tu. Takový vídeňský svalík. Áno, ten tam zostal. No. A proč? Musíte jít s dobou trošku, ne? Tak ono je to pohodlné, aj já se radšej oblečím do tenisiek, rifli no, a trička, no. Ale víte, obdivujem ty páry, které ještě ty ženy, které nosí sukně a lodičky s těmi partnermi v košeli a v sáku. Já to obdivujem. Moji rodiče taky boli a mně se to páčí. Já vím, no, ale to se ráno půl hodiny oblíkáte. Ano, jo, to je blbé, no. Do toho přijdete, dáte si první přesnídávku nebo něco a... Jako já mám večer kompletní menu na sobě. To se nemusíte ptát, co jsem jet, to si přečtete v podstatě. No a ještě jsem z toho neurotický potom, když mám něco čistého, abych to hned... Takže to je nepraktický. Ideální je a ostříhanej taky, no. Vždycky jsem musel, abych viděl vůbec na ně, no. To hodil dozadu a pak už jsem z toho měl tik úplně. Teď v noci se zbudíte všude vlasy, že jo, to jste vy, no. Ale, no a máte ještě nějaký vypozorovaný rozdíly, třeba teda, tak tričkaři myslíte, že v Česku tolik nejsou, jsou taky, ne? Kličkaři? Tričkaři. Jaj, tričkaři. No, já jsem si nevšimla až ne, tak, ne. Už ani na Moravenie, ale na Slovensku teda ano. Jo. Poznáte Slováka, jak prostě je vystrihaný, tak na mafiána a má tričko. Jo. Co je největší taková pochvala, tak když vás někdo chválí, kdekoliv, nemyslím v divadle, no a třeba písemně, nebo na sociální síti, nebo kde, taková pochvala slovenská, jako kandidát najevo, že se jim líbí, jak to dělá. A to jsou také běžné pochvály. Ako, no, jsem tam věděla, jako se volám, nie, jako se volá ta moja postava, kterou... Ne, ale pozdravím. Že respekt říkají často. No, že se jim páčí to, co robím. No, ale respekt říkají. Já, aha. Respekt. Já tak to nevím. No. To jakože rytmus, alebo něco také, ne? Ne, rytmus. To jsou rytmus tak... to je tohle. Ty to říkají ještě jako gest. Aha. Ne, že jako respekt, pak říkají, že jste. Mně říkají, že jsem pán, jak říkají dámě. No páni. Páni. Asi, jste ale, páni. Ale to... Říkají vám to? Ne. To je taká iná, to je ta reperská kategória, asi nějaká, to já nepočujem vůbec. Že já tam jezdím mezi rapery, jo. Jsem nevěděl. Ne, a, víte, nikdo a víte, co je typická česká pochvala, to studuju? Ne. Jen tak dál. To je jako učitel vám aha, řekne, pokračuj, aha, studentko Mauréry, jde ti to, jako je to ze zora. Jen tak dál. No, ale znamená to hodně, když vám tady řeknu jen tak dál, protože jinak... Uždi. No, tak vidíte, tak to vypadá, že já jezdím do jiné země. Jak je to možný? Tak lebo jste zo zahraničí, no. Jo. Co mě zaujalo, několikrát mě v hotelu rovnou dali dvě ty karty. Od pokoje. A já, blbej Čech, naivní, říkám, jste mi dal dvě a on. To no. Se mi nestalo. To mi stalo. Ale já jsem za to vděčnej moc, protože já tu druhou pořád používám. Já když odcházím, tak tu druhou nechám zadělanou, aby se mi dobíl notebook. Protože jinak se vám tam všechno vypne ano, v tom pokoji. Ano, to je praktické. Možná je to na to. Tak pěkné, ale... Je to prostě na kompletní dobití, jako... To. Nebo jsem dostal na Slovensku několika asistentků na celý den. Wow. Takovou společnicu. Ale jako byla se mnou na rozhovoru novin, na kostýmy. A zeptala se večer, jestli si vyrazíme. Wow. Jsem si říkal, že nedožiju na Slovensku přece, že jo, ale... A vy, to vám máte dobré. Vám tady nedali společníka? Ne, nedali. Ne, Češi nedávají asi. Možno si myslíš, že nepotřebujem. Myslíte, že mě jí dávají jako... Ha, ha, ha!
Děvčata, přijede chuděrka Kraus, která se o něj postará. Jo, tak vy máte zajímavý pohled takovej, no. No tak já nevím, jestli je to tím, že jako, ale tak... Ale, no. A taky v Brně jste hrála, že jo? Ano, tiež v muzikálovém divadle. Takže vy hrajete teda Brno, Bratislava, Praha. No takto, ten muzikál už mám tak nějak trošičku za sebou, čiže... A jak to za sebou? No, ako žáner, je to žáner trošku pre mladších ľudí, si myslím. Tam človek musí mať aj... Třeba trošku... Královna, ne, nebo co? No tak to sa dá, ale no. už tie príbehy ma tak nejak nenaplňajú. Už som toho si dosť odtancovala, takže už nejak sa tomu neviem. Vy ste tam spívala i tancovala, že? No vo Viedni nie veľmi, tam som sa veľmi nenatancovala, ale v tých... Ale v Brne? No v Brne, jo. No. A v tých pomádach všelijakých ešte kedysi. No. Tým som tu vlastne začínala, ešte v Pyramíde s Ďurovčíkom a niekto to rád horúce na Novej scéne, čo Lasica režiroval. Proste už som sa natancovala. Ja taky, ja mám odtancováno už taky. A taky na ten tanec ty vlasy sú potreba, protože oni vám zvýrazňujú tu dynamiku toho pohybu, že uděláte takhle a ono to jako to... Teď už to nemám ani co bych s tím dělal, jo. No, já tak někdy malinko zacupitám, to je všechno. A pak hrajete, vy hrajete stejnou hru jako Ivanka ve Studiu 2, hrajete v Bratislavě, že? Ano, ano, ano. To je hra těžká. To je výborná hra. Ale je to moc dobrá hra od pana ano, Zelenky. Ano, to hráme obidve to jisté. No. No, ještě jsme se neviděli, já už to trochu tolko plánujem. A to je strašně těžká hra, protože tam je ohromnýho textu, a je to, ale je to dobrá hra. Je to dobrá hra a vždycky, keď ju dohrám, já jsem nabitá. Já jsem vůbec není unavená. Když dohrajete. To je Ivanka vždycky nabitá, než dojde domů. Doma to na ní padne. Většinou při pohledu na mě. Ale já jsem na to zvyklý. Jako. Já hned vytvořím oporu a pomůžu jí se z toho dostat do dalšího představení. Ale vy, když jste inženýr ekonom, tak děláte něco se vlastně ekonomie? Nebo podnikáte? Nebo? Já jsem po škole vlastně študoval. Po škole. Jste ještě utáhnej ze soutěže, že? Po škole som začal pracovať, bol som v Londýne v Európskej banke, ale zistil som, že zamestnanec asi nechcem byť, není to pre mňa, tak som sa chcel vybrať cestou podnikania. No, a vodešte si kancelář, nazviete to třeba u nádhery, nebo něco. A dělám tam kozmetiku. Pozor, a jedna zásadní rada, žádný oblečení, takhle tam seďte. Takhle, že tam přijdu a vy řeknete, prosím, přejete si, udělejte to zkušebně, prosím, přejete si. Nech se páči. No. A to bude, a hned se budou, oni budou říkat, ten má nejkrásnější tělo, a má tamhle kancelář u nádhery, nebo u nádhernýho. A na toho já se obracím, protože přijde i část klientely, který vůbec nepůjde o prachy. Uvažoval jste o tom? Zatím ne, ale děkujem za nápad. No, když si vezmete košily, tak jako je všechno pryč. Albo sveter, tak to nic. No sveter už vůbec ne. To si beru já někdy po jídle, abych to jako... No právě, jak je tam nějaký sveter a pullover, to jako by som v životě ani po fitku. No to vůbec nemá cenu. Ne, šup dole, musíme to... Počkejte, ještě tady máme tu vaši takovou tu sebeprezentaci. No. To bych si pustil, protože tam je vidět, co vy všechno umíte. Tu jste si sám udělal, no tohle to. No, každý vlastně na tu soutěž z těch 40 soutěžiacích si má připravit vlastně video o sebe. Jo, to jste si připravil na tu soutěž sám. No jasně. Jo, parádičky, takhle, no. Jo, hopla, no prosím. Plně moje dovolená, no. Jo, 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 jo. Pojď jste takový soustředěný, no. Jo, přijďte si dá bacha, aby vás to nepatřilo, tohleto. No. Jo, motocross, no jo. Jo, hokej, no vy jste všestranej, hele. Teda jste tam sám, to se to machruje. A tady už. Jo, takový plážovka, tady jste takový... Education, to je teda už... To jste takový zdivočelej inženýr trošku. Nová doba. Jo, a tady je work family, jo. No, to jsou teda ty vzpomínky. To je vaše paní? Ne. Mama.
To je maminka, aha. Jo, vy jste šikula, opraváš jako. Čili nádherné, hraje hokej, všecko, ale ty různý ninji, nebo co to je. A pak ještě doma opraví kutil věšák. Jo. A vy máte partnerku? No, momentálně nie. No, tak je to je, no. Tak. Čemu to je teda, jako? Ještě se asi nenarodila. No. No. Že se ještě nenarodila? No, kolik vám je? Tak to nemyslel. Kolik vám je teďko? 28. 28, vy byste chtěli mít ženu o 30 let mladší? No. No a tak co? Máte krásné tělo a k čemu? Tak keď budeme mít 50 rokov, tak potom budeme mít 20, to akurát, ne? Ale Bůh. Tak to už dneska chodí. Ale pozor. Se to třeba každý ženě nelíbí. Tak asi potom si někam na nás pupek. Už tak mě zavolejte, já na to mám docela dobrý recept. A byl byste tak laskav a ukázal nám teda, já bych se na to chtěl podívat také zblízka jednou. Už doopravdy. No, opravdu. Tak pro vás tak? To není problém, tak... Tak jo. Počkejte, a ještě mě řekněte, je tam něco důležitého jako u toho těla? Nějaká pasáž, část, na kterou si je třeba dávat pozor? Třeba bych neujel na stehnech nebo něco? Záleží od sportu, jaký robíte. Kdyby, cože? Záleží od sportu, jaký robíte. Kdyby... Já nerobím, já si dělám jenom figuru. Dávat pozor na žádnou část. Já teďko jsem takovým povoleným letním stavu, ale... na zimu do toho zase jdu, jako... No. Já pak budu mít, na podzim už budu mít atletickou postavu a v zimě potom už jdu do šampionu. Jako. Ale já jedu v seniorech, v jiný kategorii. My máme jiný kritéria. My máme třeba zakázaný během soutěže pomočování a takový. Ale... No, takže moc děkuju. Nemáte zač. A to... Šup dole, hej. Co? No, ne, tak... Mal by som to vlastně nějak využít, ale... Vy jste toho vyhrál víc, že jo? No, v roku 2011 jsem byl muž roku. Ale to byl muž roku už 2011? Ano, ano. Vtedy ještě byl vlastně muž roku polka Slováci, polka Češi a... No, a vy jste byl muž roku už 2011? No, no, no. A vidíte, nikdo o mě nepísal. Teď to mě nepoznáte. Co já dělal 2011? No ne, ale tak muž roku, co to znamenalo, jako že jste šikula no. Nějaký nebo co? Nie, v podstatě miska len tuto v Čechách a na Slovensku. Jako mis? Mis, len mister. Jako páni. A zase to bylo i s obličejem? Ano. A tam jste to vyhrál len, kompletně? To jste len lokálně vlastně. Počkejte, a to muže roku jste vyhrál jako kompletní? Jako i s obličejem? Ano. Ale to bylo jako za Slovensko a vlastně proto jsem aj reprezentoval Slovensko na celosvětovej soutěži. Čili vy jste byl nejhezčí v roce 2011 na Slovensku. Tak. A máte nějakou fotku z té doby? No, vy máte? My máme? Já nevím. Máte? No já se ptám, jestli vy máte. Já mám. No, tak no. My to tady nezbíráme, hezký chlapi, se takhle jako, ale... Mám, ale to jsem byl ještě kudrná, že jsem mal mikrofon. Obrovský. Jo, to jsem si říkal, že dneska už byste byl třetí třeba, nebo no. A to třeba tady na té soutěži s tím tělem, jako oni i srážejí něco za ksich, tako? Ta soutěž celosvětová, ta byla celková a tam bylo vlastně ocenění nejlepšího těla. No dobře, ale když třeba přijete s křichtem, který se jim tak nezdá, tak můžou vám něco srazit i za to tělo, jako? Ono ne. To je tam rozdělené do různých kategorií. No ne, mělo by se chodit, aby neviděli ten křicht. By je to nerušilo, jako. No. To ne. Jako, a co má říkat ten, co byl druhej, třetí? A odkud byli ty druhej, třetí, čtvrtý? Ako, teda z které soutěže myslíte? Ty poslední. To je poslední, prvý bol. Jste toho tolik navyhrával, až jste spančtěl, že? Prvý bol z Venezuely, druhý Jak prvý? No ten, já jsem byl čtvrtý.
No ale tak říkáte, že máte nejkrásnější tělo. Tělo jsem vyhrál kolo na prvním místě. Jo, tělo na prvním a v celku čtvrtý. Ano, tak. A ten z Venezuely byl nádherný celý. Ale nevyhrál nejlepší tělo, takže asi no, nejlepší tělo jsem mal lepší. No tak to je možná taková cena u těch nejlepší tělo. Taky by mohla být, byla tam divácká cena? Ne. To bych dostal já. Ale, takže první byl z Venezuely. Mm. Druhý byl Španěl. Třetí Brazília. No to jsem byl já. No. To je úspěch jako hrom. No. A Čech tam byl nějaký? Bol, no. Bol. Jo, šepněte mi, kolikátej byl. Se nedostal ani do top 20, použil. Se nedostal, jo. Na čem vypad? Asi na všem, já ne. Srandu, jaký měl tělo, viděl jste ho? Tělo mal, on byl právě dobře namakaný. Jo. Tělo mal dobrý, jo. A netrefil k na soutěž, ne? Nenašel ten barák. Ale Michalovi poradě. Ideální by bylo, kdyby byl hokejista samozřejmě, nebo fotbalista. Já mám to ještě takovou repliku v jedné hře, že čo je 69 věcí lepších jako sex. Uh-huh. A jedna věc je z toho objednat si nějakého svalnatého inštalata. No tak, takhle je to cesta. Pro začátek. Tak to už jsem blízko s těmi rekonstrukcemi teda. To je pravda, ono to dokonce může být taková maskovačka rekonstrukce, ale hlavně nebo ani čtelatéřinu, že jo. Tam a tak. A ještě můžete říct, já vám nejen vyčistím odpad, ale přitáhnu i nádherný tělo. Nebo Tomáši, co byste tak doporučil? A něco trošku eterického, jo. Protože paní Zuzana to vzala malinko.